Když se to vezme kolem a kolem, tak frajer dostával spoustu komentářů, prostě typu, že kopíruje nejfejka, že se prostě nesnaží ani dělat vlastní tvorbu, že jede jenom na úkor druhých, jo, a frajer už to prostě nesl tak, že pocítil změnu, pocítil se prostě vzdát masky a řekl si, že, nebo vzdát masky, on ji spíš změnil, ok, změnil prostě tu vizáž, aspoň trochu, aspoň tu masku změnil. Takový ti větší znalci už vědí, jaká maska to bude, ti co nevědí, tak pro ně to aspoň bude skvělé překvapení. A musím vám říct, že frajer to nesl opravdu těžce, ty komentáře chodili denně, měli jich desítky. A důvod, proč je lidé nemohli vlastně vidět a přečíst si je, byl ten, že frajerovi prostě chodili upozornění, takže on je automaticky i hned mazal. Nahned. Jo, to znamená, že jakmile přišlo upozornění, že proč kopíruješ třeba nejfake například, tak on nečel a delitnul to. Zablokoval toho daného uživatele a tak jel. A každou hodinu minimálně dva komenty takové přišly a vám to je nepříjemné, když víte, že vás všichni prostě zesměšňují, že vás prostě poukazují, že ty kopíruješ jeho a jenom jeho. Takže on se potom nakonec rozhodl učinit tuto změnu, která bude v celku i zásadní, co se týče celkové tvorby jeho YouTube kanálu, protože když se někdo změní na úkor toho, že ho někdo hejtí, tak to už je opravdu extrém. Frajer neřešil dislikey, frajer neřešil různé otravné komenty, řešil jenom ty, co poukazovali na nejfejka. On si prostě nechtěl přiživit na jeho jméně, on se nechtěl přiživit vlastně na jeho vizáži, když to tak řeknu. Ne, vůbec ne. On... To byla čistá náhoda, jo. To, že frajer použil tu samou masku jako nejfake, je čistá náhoda, dokonce si i s nejfakem psali na Instagramu, kde se frajer dokonce i omluvil, že používá tu samou masku, že to prostě nevěděl. Stalo se to, bohužel, proto se teď vlastně maska změní, tato vřískot maska už zůstane čistě jenom někde na pozadí, jako taková vzpomínka, že tady někdy byla, stejně taky náhledovky u YouTube kanálu zůstanou. Aby si lidé mohli připomenout, že tenhle člověk vybudoval nějakou komunitu. Ale řeknu vám, že teď teprve začne to právě výživné, protože teď teprve budou ty videa o něco zábavnější, ale hlavně drsnější. Teď už se frajer nebude prostě mazit. Řekněme, že doteď to byla taková školko základka, že se všichni seznamovali, jo, s tím životem, s tím učením a toto. Ale teď přijde ta tvrdá střední a vysoká škola pro některé a... Frajer to začne kosit a začne to kosit opravdu nemilosrdně, začne prostě se navážet i do těch lidí, kteří budou mít věčné otravné komenty a toto. Úplně nejlepší je, když by se tomu člověk nějak nevěnoval, kdyby prostě to nechal za hlavu, ale frajer prostě bude chtít ukázat, že jeden z těch, co si to nenechají líbit. Vemte si třeba taková kauza s dvěma kanálama, které jsou oficiálně zablokované. A jedná se o kanál Emma Let's Play, která se prostě do frajera navážela jakože fakt hodně na to, kolik měla roku, tak si troufla jako na velkého. A tím, že si vlastně ukousla větší sousto, na které ani neměla pusinku, no tak taky tak dopadla. No a druhý kanál, u kterého to frajera do dneška mrzí, tak je prostě Honza Reakce, který má už taky pár tisíc zhlédnutí, její odběratel, mám taky pocit. No a ten tehdy použil frajerovo video bez žádného odkazu, bez nějaké zmínky, že to je z toho kanálu, vymlouval se, že video vzal z TikToku a jak všichni víme, tak frajer prostě TikTok nemá. Takže frajer prostě přišel na ten kanál, slušně upozornil toho člověka, ať dá aspoň do popisku odkaz na kanál, případně na to originál video a budeme si klid. Honza to nějak neřešil, hodil to prostě za hlavu, furt si stál za svým, že to je z TikToku a ne z YouTube, že kde na to přišli, přitom tam jasně byl vidět vodoznak frajera, že to stáhl z YouTube. Nikde jinde frajer tady toto nepoužíval, čistě na YouTube. A dopadlo to tak, že video bylo smazáno. No a u Emmy Let's Play to bylo stejně tak, všude malá holka prostě chtěla vypíchnout, sestříhala video tak, aby to vypadalo, že si frajer protiřečí. A dopadlo to tak, že ona vlastně vydala to video, frajerovi se to nedoneslo, protože použila samozřejmě jeho content a frajer, když to zjistil, tak taky slušně poprosil, aby toto video smazala, že to je lež. Ona sama napsala, že nic mazat nebude, všichni příznivci její, té Boris Army a podobně tam začali psát, že nikdo nic mazat nebude, seš hňub a takové, prostě i horší tam padaly ta dávky. No a frajer prostě tím, že má svou značku vytvořenou, a to není fejková značka, je to opravdu značka. Frajer je značka jako Adidas, Nike a podobně, tak i toto je značka.
No a frajer to prostě dal na své podmínky YouTube a video opět bylo smazáno na úkor frajera, protože vlastník těchto práv je prostě oficiálně frajer. Každý si myslel, že si frajer z toho dělá, protože prostě to je legrace s tou značkou, ale není, prosím vás, nešpiňte ničí jméno, když nevíte základy. Tak to jenom tady k téhleté kauze. Tahle kauza trvala fakt chvíli, protože frajer, říkám, ten tam prostě dělal rázné kroky, že to prostě nahlásil a čau a šel prostě dál po té pěšince. Třeba takový Radim Show, ten šel a osobně se tomu věnoval, furt nadával, proč má ty dislikey a toto. Dislikey má člověk z určitého důvodu, pokud se video nelíbí, tak se prostě nelíbí, pokud se video líbí, tak se líbí. A na základě toho ty musíš posoudit, jestli zlepšit něco, či něco trošičku ubrat, což je v méně případech, jo, nebo úplně překopat celou tvorbu, to už záleží čistě na počtu lajků a dislikeů, ale neovlivňuje to nijak tvůj YouTube kanál. To, že máš hodně dislikeů, ještě neznamená, že jsi úplný propadák. Tohoto pozor na to. No a frajer tím trailerem chtěl prostě ukázat, že teď přijde frajer prostě dvě, jo. Nějaký trailer na frajera 3, 4, 5, nečekejte, tohle fakt bylo jenom čistá jasná, že to prostě najednou vzniklo, protože frajer už nedokázal uzvednout tu tíhu těch komentářů a řekl si prostě fajn, kopíruj nejfejka, dobře, masku dávám pryč, měním ju, teď jsem drsnější. Je to v uvozovkách, protože frajer je člověk, který dokonce odpovídá i lidem na Instagramu, lidem denně píše na Instagram, jo? A on denně těm lidem odpovídá, protože za prvé těch lidí není tolik a za druhé frajer chce ukázat, že není jenom ten youtuber, co prostě vydá video a číslička, číslička, ne, on se těm lidem fakt věnuje, takže když někdo má nějaký problém a napíše mu, tak ve většině případů, pokud to nejsou hnusné nějaké zprávy, tak frajer normálně odpovídá, jo. To, co se z frajera teď oficiálně stalo a co vidíte od úterních videí, nebo respektive od čtvrtečních, protože toto video vyjde vlastně v úterý, tak to jste si zavinili. Vy teď mluvím obecně jako ke komunitě, nemluvím k určitým lidem, že právě vy jste to museli být, mluvím prostě obecně, abych na nikoho nepoukazoval, ale vy jste komunita a vy ovlivňujete tu tvorbu a vy jste si zavinili příchod tohoto drsnějšího frajera, který se prostě s ničím takovým už mazat nebude. A teď oficiálně už bude content 15+, a v některých případech bude mít dokonce omezení na 18 let, takže to se fakt připravte, že frajer teďka hodí prostě ráznou židli. Zavinili jste si to sami. Frajer to nechtěl učinit tento krok, ale udělal to a můžete si za to jen a jen vy sami. Toto měl být symbol prostě míru a přátelství. A ten symbol se hold už prostě změnil. Proč? Protože právě vy jste ho změnili.